Foxbat neboli létající liška bylo americké kódové označení sovětského nadzvukového stíhacího letounu MiG-25P. 6. září 1976 na letecké základně Chuguye v kanadálném východě probíhají cvičné lety. Obvyklé pracovní tempo přerušila zpráva, že se stíhačka MiG-25, pilotovaná nadporučíkem Bělenkem, ztratila z monitorů radaru. Letadlo pak začalo vysílat nouzový signál. Ten však brzy umlkl, což znamenalo, že letoun havaroval. Velitelství 586. pluku ihned vydalo rozkaz zahájit pátrání. Předpokládalo se, že letadlo havarovalo a pilot se katapultoval. Existovala však i jiná možnost. Letadlo mohlo ztratit kurz a přistát na cizím území. A toho se velitelé báli nejvíc. Sovětská vojenská rozvědka totiž mnohokrát varovala, že jistá zahraniční špionážní agentura v Sovětském svazu dostala rozkaz zahájit hon na jakékoliv údaje o létající lišce. Rozvědka s velkým zadosti učiněním sdělovala, že existence MiG-25 drží v šachu celý Západ. Hon na lišku. Příběh jedné zrady. V roce 1976 žádná země neměla k dispozici stíhací letoun, který by se vyrovnal MiG-25. Ministr obrany Spojených států James Schlesinger prohlásil. Sovětská stíhačka je tak strašná zbraň, že zvýšení její výroby by mohlo vyvolat zásadní změny ve výzbroji i ve strategii Západu. Ve stejném roce se CIA podařilo získat několik útržkovitých zpráv o navigačním systému tohoto letounu i o tom, že Sovětský svaz má k dispozici už 400 strojů tohoto typu. Sovětské vedení si ani v nejmenším nechtělo připustit, že by se toto letadlo mohlo dostat do rukou Američanů. Tehdy jsme se domnívali, že se pilot katapultoval a že je naživu. Ale ještě ten den k večeru přiletěli vrtulníkem velitel radiotechnických služeb generál major Dobrovolský, člen vojenské rady generál major Lučinin a velitel politického oddělení plukovník Južakov. Dobrovolský mi řekl, už nehledej, odvolej to hledání. Máš tady někde nějaké místo, kde můžeme být sami? A já řekl, prosím. Dobrovolský a Cebizov se sklonili nad mapou letových drah sestavených podle údajů radiolokačních stanic. To je dráha jeho letu. Je v Japonsku. Cebizov byl překvapen a vyslovil názor, že letadlo mohlo ztratit kurz. Domněnky o místě, kde se Bělenko nachází, byly však brzy nahrazeny jistotou. Ve 13 hodin 52 minut nad letištěm Hakodate přiletělo letadlo se zdvojenou směrovkou, které si nikdo nemohl splést s dopravní. Letadlo se snášelo k přistání, ale na rozjezdové dráze v tu chvíli právě startoval Boeing. Aby se vyhnul srážce, pilot stíhačky prudce strhl stroj k zemi. Stroj bez ohledu na brzdný padák přejel celou dráhu a zastavil se, až když porazil dvě antény. Pilot vylezl z kabiny, začaly cvakat fotoaparáty. Pilot vytáhl pistoli a vystřelil. Fotografové se stáhli a na místo dorazila policie. Na japonském letišti Hakodate byl přerušen veškerý provoz. Aby se nedala rozeznat státní příslušnost letadla, bylo po přistání zahaleno do folie a odtaženo. Pověsti o sovětském vojenském letadle se přesto rychle rozšířily. 6. září se Hakodate stalo cílem novinářů. Záběry, které na letišti pořídili, obletěly celý svět. Snímky zdělané v aeroportu obešly presu všeho míra. Ministerstvo zahraničí Sovětského svazu v souvislosti s nouzovým přistáním sovětského vojenského letadla v Japonsku uspořádalo tiskovou konferenci. Matka a manželka, pilota Bělenka, které na ní promluvili, vyprávěli o jeho životě, o jeho názorech.
Rozhodně odmítli smyšlenky o tom, že Bělenko požádal o politický azyl a žádali jeho okamžité navrácení do vlasti. Bělenkova manželka i jeho přátelé byli přesvědčeni, že to byla nepředvídaná událost. Podle nich letadlo ztratilo kurz a nouzově přistálo. A Viktora Bělenka teď drží v Japonsku násilím. Nic jiného podle nich nepřipadalo v úvahu. Vedení Sovětského svazu rozpoutalo kampaň za navrácení Bělenka. Japonci byli zaskočení. Ten incident mohl dále zhoršit vztahy mezi Moskvou a Tokiem, neboť po kapitulaci Japonska v roce 1945 mezi Ruskem a Japonskem nebyla dosud uzavřena mírová smlouva. Japonsko si totiž činilo nároky na řadu ostrovů a Sovětský svaz s odvoláním na nutnost obrany svých hranic je odmítal. I když japonská vláda chápala, že se ta spolehlivá obrana může kdykoliv změnit v útok, přesto s navrácením pilota a letadla otálela. Zástupci Sovětského svazu a Spojených států vyvíjeli v Japonsku horečnou činnost, která ovšem sledovala naprosto opačný cíl. Zatímco Rusové chtěli dosáhnout co nejrychlejšího navrácení svého letounu, Američané chtěli MiG zdržovat v Japonsku co nejdéle. A Japonci stejně horečně hledali jakoukoliv záminku, aby mohli to letadlo zadržovat. Podařilo se jim najít důvod. Nelegální překročení státních hranic a nelegální dovoz výbušnin na území japonského státu. Tak mohli Bělenka prohlásit jak za špiona, tak i za teroristu a letadlo MiG-25 považovat za předmět doličný. Toto právní zdůvodnění se ujalo a tak letadlo zůstalo v Japonsku. Sovětské vedení chápalo, že zatímco ono povede jednání, Americe se mezi tím podaří s Japonskem domluvit. Začal se zřejmě naplňovat dávný sen Američanů. Ulovit lišku. Похоже, что давняя мечта американцев поймать лису начинала сбываться. К непсаным правилам студеной války patřily i závody ve zbrojení. Hlavní údernou silou obou stran byly v 50. letech strategické bombardéry, nosiče jaderných zbraní. Avšak jejich rychlost do 1000 km v hodině a letová výška nezaručovaly, že jejich zbraně spolehlivě zasáhnou protileteckou obranu protivníka. Tento fakt byl pro Spojené státy i pro Sovětský svaz impulzem k vývoji letadel, která znamenala převrat v letectví. Konstruktéři projektovali stroje, jejichž rychlost se měla přiblížit ke 3000 km v hodině. I výška jejich letu překonávala veškeré dosavadní představy přes 20 000 metrů. Každá strana samozřejmě řešila tento problém po svém. Nebylo od koho opisovat. V roce 1957 ve firmě North American byl zahájen vývoj nadzvukového bombardéru B-70 Valkyra. Kódový název projektu vzešel ze soutěže vyhlášené mezi příslušníky letectva. Rozsah projektu a náklady na něj bylo možné označit za grandiózní. Na vývoj Valkýry bylo vynaloženo 0,5 miliardy dolarů. Toto letadlo se mělo stát hlavním útočným prostředkem. Po přeletu oceánu mohla Valkýra svrhnout na Sovětský svaz termojadernou bombu o síle 10 megatun. Valkýria mohla zbrosit na Sojuz termojadernou bombu mocností 10 megatun. Tehdy už Sověti měli účinné protiletecké raketové systémy, ale jejich dostřel nepřesahoval 40 kilometrů. To ovšem nestačilo, neboť celá země se nedala pokrýt raketovými sily. Protiletecká vojska proto dostala za úkol zabezpečit obranu před výškovými nadzvukovými letadly Američanů. Tehdy jsme začali uvažovat o tom, jaké protiprostředky musíme vyvinout. Piloti stíhaček byli postaveni před úkol, jak bojovat s americkými bombardéry. Sovětský svaz vytrvale kritizoval politiku Spojených států. Tvrdil, že se drží obranné vojenské doktríny, přestože Američané velmi dobře znali tézi, nejlepší obranou je útok.
A Sovětský svaz pro ně představoval reálné nebezpečí. A aby se jej neobávali, museli o něm více vědět. Špionážní lety nad sovětským územím začaly v roce 1956. Firma Lockheed pro tento účel vyvinula nadzvukové špionážní letadlo, které po 4 roky létalo nad územím Sovětského svazu. Avšak 1. května 1960 hvězda letadla U-2 pohasla. Při přeletu nad Svierdlovskem bylo letadlo pilotované Francisem Paversem sestřeleno raketou S-75. Trosky letadla byly veřejně vystaveny jako důkaz úspěšnosti sovětské protiletecké obrany. Pilot stanul před soudem a byl odsouzen k 10 letům odnětí svobody. Incident s Paversem definitivně upevnil Chruščovovu víru v rakety. Chruščov však nebyl sám, kdo v ně věřil. Ministr obrany Spojených států Robert McNamara rovněž dospěl k názoru, že těžké nadzvukové bombardéry jsou k ničemu. Rakety byly na rozdíl od nich nezasažitelné a jejich cena byla podstatně nižší. A tak úspěšné zkoušky mezikontinentálních raket Atlas a Titan definitivně zlikvidovaly projekt Valkýra. Tento bombardér tudíž skončil ve stádiu letových zkoušek. Přesto seržant Frank Sailor, autor vítězného názvu projektu, tu slíbenou odměnu dostal. Americké balistické rakety však nebyly pro Sovětský svaz jedinou hrozbou. Existovala i jiná v podobě bombardérů B-52. Ta letadla nebyla nebezpečná sama o sobě, avšak okřídlené střely, které nesla, mohly zasahovat jakékoliv cíle na území Sovětského svazu. A letadla U-2 prováděla průzkum právě těchto cílů. Avšak nezdar jednoho z nich Američany přesvědčil, že potřebují nové špionážní letadlo. Необходим новый самолет разведчик. V roce 1959 začal hlavní konstruktér firmy Lockheed, Kelly Johnson, vyvíjet nadzvukový špionážní letoun SR-71, Černý kos. Jeho letové charakteristiky byly impozantní. Veškerá koncepce toho letadla byla podřízena 2 hlavním požadavkům. Neviditelnosti vůči radarům a dosažení trojnásobku rychlosti zvuku. Neviditelnosti se mu nepodařilo dosáhnout. Super rychlost, při níž se zahříval celý jeho trup, přinutila konstruktéry postavit je téměř celé z titanu. A tak bylo nesmírně drahé. Američanům se podařilo vyrobit asi 50 letadel tohoto typu. Počet pilotů, kteří na těchto letadlech létali, příliš nepřevyšoval počet amerických astronautů. Přes veškeré utajení se informace o práci na Černém kosovi dostaly do Sovětského svazu. Analýza útočného potenciálu Spojených států sovětské vedení přesvědčila, že musí podniknout protiopatření. V únoru 1962 bylo uveřejněno usnesení Rady ministrů o konstrukci výškového nadzvukového letadla ve 2 variantách. Stíhací a špionážní. Realizací projektu byl pověřen Artyom Mikoyan, který následně zkonstruoval MiG-25, stroj, který se nepodobal žádné jiné stíhačce. Na rozdíl od Černého kosa byl tento MiG levnější a provozně jednodušší. Během sériové výroby bylo uvedeno do provozu 1112 těchto letadel. Dá se diskutovat o tom, zda Američané potřebovali podobný stroj. I když se jejich strategie zakládala na útoku, nepočítali s ním, protože byli zřejmě přesvědčeni, že ho nebude zapotřebí. Podle mě věděl i generální štáb, že žádné takové letadlo neměli. Přestože Sovětský svaz obvinil Japonsko ze lži, zůstával tam MiG-25 jako předmět doličný i nadále.
Z tisku vysvítalo, že je Bělenko ve vězení. A brzy na to stanul před soudem, který ho obvinil z porušení japonských zákonů. To Moskvu ještě víc utvrdilo v tom, že se Bělenko stal obětí souběhu náhod. Bělenko Viktor Ivanovič, narozen roku 1947 v Nalčiku, absolvent vojenské letecké školy. Na vlastní žádost byl převelen ke stíhacímu pluku na Dálném východě. Člen komunistické strany Sovětského svazu, nadporučík, zástupce velitele letky pro věci politické, ženatý, otec syna. Sovětští diplomaté znásobili své úsilí. Sovětský letec se ocitl v Japonsku neúmyslně. Jak jinak si vysvětlit to, že protestoval proti fotografování MIGu a že varovně střílel do vzduchu? Japonské orgány použili vůči němu násilí, nasadili mu pouta, dostrkali ho do auta a odvezli do vězení. Únos Bělenka je svévolným činem nezodpovědných lidí a hrubým porušením helsinských dohod, které podepsal i prezident Ford. Japonská vláda se rozhodla umožnit zástupci velvyslanectví Sovětského svazu setkání s Bělenkem. Byla naděje, že se pilot bude moci vrátit do vlasti. Muselo se však vyřešit i navrácení letadla. Na letiště Hakodate se dostavili sovětští zástupci a prohlásili, že mají zařídit přepravu MIGu do Sovětského svazu. Ředitel letiště Masao Kazioka jim však sdělil, že letadlo střeží policie a tak nemůže prosbě vyhovět. Ale tlak na japonskou vládu byl tak silný, že začala uvažovat o vydání letadla. Japonský ministr zahraničí několikrát informoval státní departament Spojených států, že se Tokio přiklání k co nejrychlejšímu navrácení letadla, aby si Rusové zachovali tvář. Avšak Američané o tom nechtěli ani slyšet a navrhli svou variantu. Zadržet ten MIG v Japonsku na měsíc. To byla dostatečná doba k jeho prozkoumání. Moskva brzy dostala od svých agentů v Japonsku depeše. Do Japonska přijela velká skupina amerických vojáků. A sovětský velvyslanec informoval, že již není žádná naděje, že se podaří zabránit prozkoumání letadla. Liška byla v pasti. V červenci 1967 bylo letadlo MiG-25 předvedeno na letecké přehlídce v Domodědovu. Bylo to jediné jeho předvedení před veřejností. Nad letištěm v malé výšce přeletěla formace tří letadel. Něco takového nikdo nečekal. Kdyby se Američanům podařilo získat o MiG-25 podrobné informace, ušetřili by obrovské prostředky na vývoj vlastní stíhačky. Avšak jen útržkovité špionážní údaje dávaly o MiG-25 pouze velmi přibližnou představu, takže prakticky o tom letadle nevěděli nic. Artyom Mikojan popisoval svou stíhačku budoucnosti jako letadlo podobné raketě s křídly, která však potřebuje jen při startu a při přistání. V roce 1962 jsme už měli celý komplet výkresů hotový, tedy měli jsme připraveno letadlo konstrukčně. A tak jsme se pustili do materiálů. Zvolili jsme žáruvzdorný, nerezavějící druh oceli, což umožnilo v krátké době zvládnout výrobní technologii. Projekt takového rozsahu se v Sovětském svazu realizoval poprvé. Do vývoje a výroby letecké oceli byly zapojeny všechny výzkumné ústavy leteckého i hutního průmyslu. Byla vyvinuta unikátní slévačská i svářecí technologie. Jednotlivé díly se nespojovaly tradičním nýtováním, nýbrž pomocí různých způsobů sváření. Sklo pro pilotní kabinu, pryš na kola, hydraulická kapalina, to vše se muselo vyrobit zcela nově. Bylo to stejně složité, jako kdysi přechod od letadel s dřevěnou konstrukcí na letadla z kovu. Veškerou práci jsme tehdy dělali s nadšením.
Na zkušebním letišti se zkoušelo až 11 letadel současně. Včetně odborníků z průmyslu a z výrobního závodu i z jiných průmyslových odvětví, tam bylo kolem 6 až 700 lidí. Nešlo o čas. Pracovali jsme, jak dlouho bylo třeba. Všichni chtěli, aby jejich letadlo létalo nejrychleji a nejvýš. Uváděli do života tehdy populární heslo dohnat a předehnat. Své úspěchy mohli oslabovat, aniž se museli vzdálit od letadla, kterému se přezdívalo gastronom. A to proto, že stroj měl ve svých útrobách kvůli chlazení jednotlivých systémů 240 litrů lihové a vodní směsi. Lihová náplň se rovnala 30 kartonům vodky. Manželky inženýrů a techniků v té době dokonce poslali konstruktéru Mikojanovi dopis se žádostí, aby tu ohavnost nahradil něčím, co se nedá pít. A tak nám Mikojan řekl, že líh je třeba vyloučit, protože by to mohlo vyvolat mnoho stížností ze strany vedení ministerstva obrany. A tak nám dal pokyn hledat náhradu. Jeden náš přední inženýr se rozhodl Mikojanovi názorně předvést, že potrubí bez lihu skutečně praská, a tak je naplnil vodou. V mrazírně je nechal zmrznout, tedy popraskat, a pak je přivezl k Artěmu Ivanoviči a řekl mu, vidíte? Ten se až později dozvěděl, že bylo v mrazírně. Myslím, že jsme se rozhodli správně. V každém případě jsme Mikojana přesvědčili, že ten líh tam musí zůstat. Mikojan rád žertoval. Dodnes se v ruském letectvu traduje, že těm manželkám odpověděl. Když to bude vlast potřebovat, tak to letadlo bude létat třeba na koněk. Zkoušky špionážní verze toho letadla dopadly úspěšně a tak byl MiG-25 předán do sériové výroby. Zkoušky stíhací verze však probíhaly mnohem složitěji a tragičtěji. Jeden letoun, totiž při letu v rychlosti 1100 km v hodině, přestal být ovladatelný. 30. června 1969 během přípravy MiG-25 k jeho předvedení nejvyšším představitelům se před očima vedoucích projektu nečekaně převrátil na záda a zřítil na zem stroj pilota Vladimíra Majstrenka. Série záhadných katastrof nastolila otázku přerušení prací na vývoji stíhací verze. Nakonec se však díky pilotu Olegu Gudkovovi podařilo odhalit jejich příčinu. Čtvrtého září 1973 bylo pošmourno, ale na zkušební lety to nemělo vliv. Oleg Gudkov si před odletem domluvil schůzku se svým kamarádem Jurijem Ševekovem. Oba si po službě rádi poseděli u sklenky a povídali si. 536. Start povolen. Gudkovovo letadlo se vzneslo. Během absolvování základního programu letu se pilotovi nepodařilo navodit problémový režim. Času i paliva měl dost a tak se rozhodl zkusit to ještě jednou. Tu schůzku s kamarádem měl až za čtvrt hodiny. Chvilku poté, co 536 začala ten manévr, pilot ohlásil, že se vrací. Víc už nestačil říct. Skočili jsme do auta, ani nevím, čí bylo. Kam jet? Zřítil se někde u Ramenska. Kde? To zjistíme na místě. Stalo se to tady. Zarazilo mě už okolí té železniční stanice a také před továrnou rudý prapor. Asfalt kolem byl poset úlomky toho MiG-25. Rozpadl se na kousky. Na mělký části rozletěl se, jak mě tělo. Oleg se dostal do těžké situace. Před sebou měl Ramensk. Přímo tamhle.
Co když se na něj zřítí? Moc k tomu nechybělo. V takových chvílích se i vteřina zdá věčností. Gudkov se do posledního okamžiku snažil letadlo vyrovnat. Černá skříňka zaznamenala veškerou pilotovu činnost. To pomohlo technikům zjistit příčinu dřívějších havárií a v co nejkratší době letadlo zdokonalit. Gudkov musel být do posledního okamžiku přesvědčen, že se mu podaří zachránit stroj i sebe. Lékařská expertiza totiž zjistila, že v krvi neměl ani stopu po adrenalinu. MiG-25 si vyžádal tvrdou daň. I na to mysleli ti, kdo vedli beznadějná a ponižující jednání s Japonci. Jednání byla velice obtížná. Třikrát jsme je už málem opustili, protože jsme dospěli k závěru, že se dostala do slepé uličky. To letadlo nám chtěli předat za podmínek, které byly pro nás nepřijatelné. Vůbec nebrali v úvahu naše požadavky a podmínky. Nakonec přece jen došlo ke slíbenému setkání se sovětským letcem. V určenou dobu se do místnosti dostavil první tajemník sovětského velvyslanectví. Tam se k němu postavili dva ozbrojení strážci. A pak v doprovodu dalších dvou strážců vstoupil do místnosti Bělenko. Díval se pod nohy a se svým krajanem se ani nepozdravil. Diplomata odděloval od Bělenka dlouhý stůl. A tak se mu obličej sovětského letce ztrácel dálce. Měl dokonce podezření, zda je to opravdu on. Pak diplomat promluvil. Jsem zástupce sovětského velvyslanectví. Vaši druhové mě požádali, abych vám vyřídil, že v této nesnadné chvíli jsou s vámi. Naše vláda ví, že na tom, co se stalo, nenesete žádnou vinu, že jste v Japonsku nepřistál z vlastní vůle. Ztratil jste kurz a byl jste nucen přistát. Přišel jsem, abych vám pomohl vrátit se domů k ženě, k synovi a k vašim blízkým. Bělenko nenechal diplomata domluvit. Vstal a stále se sklopenýma očima řekl. Do Japonska jsem přiletěl dobrovolně a požádal jsem o politický azyl v USA. Tak mě neagitujte. Moskva to charakterizovala jako nedůstojnou komedii a deník Izvěstia napsal. Setkání jasně ukázalo, že pilot nebyl v normálním stavu. Očividně byl pod vlivem narkotik. Sovětský svaz nadále trval na vrácení zadrženého MIGu. Výsledkem demarší sovětských diplomatů bylo prohlášení japonského premiéra Takea Mikiho. Letadlo bude vráceno, nejdříve však 5. října. Předpokládal totiž, že do té doby skončí zkoumání letadla. Američané opravdu nestráceli čas. Přes 200 techniků po celý měsíc rozebírali stíhačku na součástky. Zkoumali ji, spouštěli motory, zapínali palubní lokátor, měřili spektrum tepelného vyzařování, odebírali vzorky skla a kovů. Americká rozvědka se po léta marně snažila dozvědět něco o této stíhačce. Teď si mohla vynahradit předchozí neúspěchy, především v Egyptě. Během arabsko-izraelské války tehdy CIA vynaložila obrovské prostředky. V šestidenní válce v roce 1967 Izrael obsadil celý Sinajský poloostrov. V roce 1971 se Egypt připravoval na odvetu. V rámci sovětsko-egyptské smlouvy se Moskva rozhodla vyslat do Káhery 4 výzvědná letadla MiG-25. Řešeno bylo odpravit 4 samolety rozvědčíka MiG-25 v Káhir. Přesun MIGů probíhal za maximálního utajení. Přesto však hned poté, co se letadla objevila na egyptské letecké základně, jeden káhirský list uveřejnil reportáž o nových stíhačkách. Fotografie MIGu-25 byla umístěna na první straně.
Práci sovětských poradců komplikoval lehkomyslný přístup Arabů k utajení. Když je zapojili do plánování a zabezpečení letů, informace o operaci včetně podrobností se okamžitě dostávaly k protivníkovi. A tak jsme start každého letadla museli provádět následovně. Napřed startovaly egyptské stíhačky MiG-21, které byly na stejném letišti. Za nimi jeden nebo dva naše MiG-25 a po nich zase 21. Díky tomu naše letadlo hned v první minutě po startu nabralo rychlost a ty MIGy zůstaly pozadu. V té chvíli bylo naše letadlo už ve výšce. V Orientu jsou pro muže dostatečně důstojná dvě povolání, válka a obchod. A někteří egyptští důstojníci se úspěšně věnovali oběma současně. Neobchodovali ovšem suvenýry ani pohlednicemi s pyramidami. Věděli jsme, že za únikem těch informací stojí místní specialisté, tedy Egypťani. Z toho důvodu jsme v úkolech na následující den neuváděli, že budeme startovat. Zvýšená opatrnost se vyplatila. A tak nehledě na působivé částky vynaložené CIA, věděli Američané o sovětském letadle jen málo. MiG-25 byl pro americkou výzvědnou službu lákavým soustem a teď se ho konečně zmocnila. Avšak nakonec muselo být letadlo přece jenom vráceno. Nakonec jsme se přece jen dohodli o tom, za jakých podmínek bude probíhat převzetí. Ty podmínky byly následující. Dali nám k dispozici jen světlou část dne od východu do západu slunce. A letadlo jsme směli převzít pouze na palubě naší lodi. Letadlo bylo rozebráno na díly, které byly zabalené v bednách pobytých 5 cm silnými železnými pláty. To však nestačilo. Rusům se podařilo ty obrněné obaly rozřezat. A hned bylo jasné, o jaká tajemství se Američané zajímali. Byl sepsán protokol, který byl následně japonskou stranou podepsán. Později jej sovětská strana tvrdě uplatnila při jednání s Japonskem o náhradě škod. 1. října 1976 se sovětský ministr zahraničí Andrej Gromyko sešel s prezidentem Fordem. Ford prohlásil. Bělenko je uprchlík, který měl všechny důvody požádat o azyl. S radostí mu poskytneme možnost žít zde tak dlouho, jak bude chtít. Teprve nyní, po tomto oficiálním prohlášení prezidenta, se Gromykovi dostalo definitivního potvrzení, že Bělenko dezertoval. Gromyko prohlásil. Bělenko je zloděj, zrádce a zločinec, proto nemá právo žádat o politický azyl a musí být vrácen do Sovětského svazu. Ford však zdůraznil. Jelikož rozhodování o této otázce je v kompetenci americké vlády, je o ní rozhodnuto s definitivní platností a další diskuse je zbytečná. Gromyko pak s odvoláním na neodkladné povinnosti v Moskvě odmítl Fordovo pozvání na oběd. Ta pilulka byla pro sovětské vedení hořká, z funkcí byly odvolány desítky armádních velitelů. Přiznání samotného Bělenka příslušníkům CIA a materiály z vyšetřování jeho činu následně umožnili rekonstruovat časový sled událostí. Po absolvování leteckého učiliště byl Bělenko přidělen jako letecký instruktor do Salsku, ale jemu se tam nelíbilo. Několikrát žádal o převelení mezi piloty, ale marně. Když byl odmítnut po čtvrté, rozhodl se hrát vabank. Tehdy došlo mezi velitelem leteckého učiliště a Bělenkem k prudkému střetu, ve kterém se ukázal i další rys Bělenkovy povahy. Projevil se jako dobrodruh a hazardér. Řekl soudruhu generále, když mě nepřevelíte jako pilota na MiG-25, nahlásím, jak se tady pod záminkou boje proti opilství rozkrádá líh. A taky, že se protipředpisově posílají na start nevyškolení piloti. Ohlásím, jak se tu falšují výkazy. Každý ze zmíněných důvodů mohl generála stát kariéru. Generál se rozzuřil a poslal Bělenka na psychiatrické vyšetření.
Tam začali zkoumat jeho psychický stav. Vyšetřující psychiatr se projevil jako odborník i poctivý muž a tak v diagnoze uvedl, že Bělenko je naprosto zdravý. Ale aniž by z toho byly vyvozeny nějaké důsledky a Bělenko byl řádně vyslechnut, byl po jisté době, jako by se nic nestalo, převelen na Dálný východ jako pilot MiG-25. To potvrzuje, že se v podstatě strefil do černého. A všechno dopadlo tak, jak si naplánoval. Kolegové tehdy nechápali, proč se Bělenko tlačí do takového zapadákova. Jeho žena Čugujevku považovala za vyhnanství, vyhrožovala mu rozvodem a chystala se odjet se synem k rodičům. Bělenko měl v té době už jasno a pouze čekal na vhodnou příležitost. Do svého pracovního deníku si začal zapisovat podrobné poznámky o technických údajích a letových charakteristikách MiG-25. To se mu v Americe mohlo hodit. Tajně si vytyčoval nejkratší trasu z Čugujevky na nejbližší japonské letiště. Později byla ta mapa nalezena u něj doma. Jelikož anglicky mluvil špatně, předem si připravil lístek s textem: prosím, abyste mě neprodleně spojili se zástupci americké strany. Prosím, abyste se nepřibližovali k letadlu, jelikož jde o zvlášť tajný vojenský objekt. Poté, když nabral výšku, vypnul Bělenko přídavné spalování, aby ušetřil palivo. Místo toho, aby podle letového plánu udělal obrat zpět k Čugujevce, zamířil na jihovýchod. Z výšky 8000 metrů se stoupil na 1000 a sestupoval ještě níž, aby ho nezachytili radary. Pak stiskl havarijní tlačítko a letadlo začalo vysílat nepřetržitý nouzový signál. Poté to tlačítko uvolnil, aby to vypadalo, že se zřítil. Proto byly sovětské orgány přesvědčeny o jeho havárii a proto zahájili hledání. Radary pro nižší výšky v té době nebyly v provozu a ty, které fungovaly, ho nemohly zachytit, protože letěl příliš nízko. Zjistili ho teprve nad mořem. Důstojníkovi japonské rozvědky podal Bělenko lístek připravený ještě v Čugujevce. Ten důstojník se ho zeptal: zabloudil jste? A Bělenko odpověděl: ne, přiletěl jsem úmyslně. Žádám o politický azyl v USA. Okamžitě mě spojte s Američany. Z budovy letiště byl Bělenko převezen do hotelu. Při odchodu si přehodil přes hlavu bundu a nechal si jen škvíru, aby viděl na cestu. Novináři byli zklamáni. Japonská i americká rozvědka se obávali, že sovětští agenti Bělenka unesou či zabijí. Proto vymysleli šikovný trik. Když ho převáželi, jelo s ním několik stejných jeepů. Když přijeli k předem určené křižovatce, pět z nich se rozjelo různým směrem a tak nikdo nevěděl, ve kterém autě a kam vezou Bělenka. Po setkání se sovětským diplomatem Bělenka namaskovali a v přestrojení ho odvezli na letiště. Tam ho už čekal, jak se dalo předpokládat, příslušník CIA. Ujal se ho a řekl mu, že je všechno v pořádku. Vykonal jste hrdinský čin a Amerika je na vás hrdá. Všechno bude v pořádku. Bělenko nastoupil do letadla, kde měl rezervován celý oddíl pro sebe. Dali mu láhev vodky. Bělenko se napil a už trochu podroušený prý prohlásil: soudruzi Američané, můžete se mě ptát na všechno. Pro navrácení Bělenka do Sovětského svazu byly nasazeny silné politické i jiné páky. Rusové Američany přemlouvali, hrozili, nabízeli výměnu Bělenka za amerického špiona, lobovali u jistých lidí v Senátu. Předali jim bohaté dary. A tak se hned našlo pár senátorů, kteří z vděčnosti začali křičet: musíme jim ho vydat. Za ty pozornosti byli ochotni udělat dokonce i určité ústupky strategického rázu. Ale nic z toho nebylo.
Bělenko stačil napsat oficiální dopis, v němž vládu Spojených států požádal o politický azyl. Den za dnem vypovídal Bělenko o technických charakteristikách a bojových vlastnostech létající lišky. Vedle toho poskytoval i další informace, jména o hodnosti velitelů, rozmístění vojenských základen a dalších objektů. Především se zajímali o složení materiálů. Dělali si jejich průřezy a analyzovali je. Dělali všemožné chemické rozbory a obdivovali, jak skvělé materiály jsme použili. Bělenko přivezl Američanům dar, o jakém se CIA ani nesnilo. Rozbory MiG-25 přinesly mnohá překvapení. Hlavním z nich bylo zjištění, že to letadlo nebylo z titanu. Ale i vše ostatní bylo neméně překvapivé. Letecký časopis Air International napsal: letadlo MiG-25 je z hlediska hlubšího chápání filozofie struktury sovětského systému příliš složité, prostě je úplně jiné. Když přišel na řadu radiolokátor, zjistili, že je lampový. U nich se v té době v lokátorech bojových jednotek, jak pozemních, tak leteckých, už dávno úspěšně používala mikroelektronika. A proto to vyhodnotili po svém. Jak jsou ti Rusové mazaní? Mikroelektronické systémy lokace při vysokých teplotách totiž tehdy ještě selhávaly. Prostě se přehřívaly a hořely. A tak jsme se podle nich v daném případě mazaně vzdali našich radarových systémů a použili jsme lampy. Nedošlo jim, že jsme ještě nebyli na patřičné úrovni, že jsme mikroelektroniku prostě ještě neměli. Morální a hmotné ztráty Sovětského svazu následkem únosu MIGu byly obrovské. Jakmile Američané sovětskou stíhačku získali, mohli si udělat závěry i o stavu leteckého, chemického, hutního a elektronického průmyslu v Sovětském svazu. Díky informacím, které jim poskytl Bělenko, měli skvělou představu o sovětské protivzdušné obraně. Tyto informace jim umožnily vyvinout nové systémy výzbroje a Rusy přinutili modernizovat v té době nejmodernější součást letectva, protileteckou obranu. A ještě jedna zajímavost. Toto je americká stíhačka F-15. Porovnáme-li její vzhled se sovětským MiGem 25, zjistíme mezi nimi až zarážející podobnost. Každodenní výslechy Bělenka trvaly téměř půl roku. Když už od něj získali veškeré možné informace, objevila se otázka, kam s ním. Dostal nové jméno a příjmení, vystavili mu příslušné doklady. Založili pro něj zvláštní finanční fond, který však nebyl nijak velký. A tady jeho příběh končí. Na pilota Gudkova, který zahynul při zkušebním letu s MiGem 25 v Rusku, nezapomněli. Ve městě Žukovsk, kde bydlel, je po něm pojmenována ulice. Ale v Americe už pilota Bělenka nepřipomíná nic. A letadlo jsme směli převzít pouze na palubě naší lodi. Letadlo bylo rozebráno na díly, které byly zabalené v bednách pobytých 5 cm silnými železnými pláty. To však nestačilo. Rusům se podařilo ty obrněné obaly rozřezat. A hned bylo jasné, o jaká tajemství se Američané zajímali. Byl sepsán protokol, který byl následně japonskou stranou podepsán. Později jej sovětská strana tvrdě uplatnila při jednání s Japonskem o náhradě škod. 1. října 1976 se sovětský ministr zahraničí Andrej Gromyko sešel s prezidentem Fordem. Ford prohlásil: Bělenko je uprchlík, který měl všechny důvody požádat o azyl. S radostí mu poskytneme možnost žít zde tak dlouho, jak bude chtít. Teprve nyní, po tomto oficiálním prohlášení prezidenta, se Gromykovi dostalo definitivního potvrzení, že Bělenko dezertoval.
Gromyko prohlásil. Bělenko je zloděj, zrádce a zločinec. Proto nemá právo žádat o politický azyl a musí být vrácen do Sovětského svazu. Ford však zdůraznil. Jelikož rozhodování o této otázce je v kompetenci americké vlády, je o ní rozhodnuto s definitivní platností a další diskuse je zbytečná. Gromyko pak s odvoláním na neodkladné povinnosti v Moskvě odmítl Fordovo pozvání na oběd. Ta pilulka byla pro sovětské vedení hořká. Z funkcí byly odvolány desítky armádních velitelů. Přiznání samotného Bělenka příslušníkům CIA a materiály z vyšetřování jeho činu následně umožnili rekonstruovat časový sled událostí. Po absolvování leteckého učiliště byl Bělenko přidělen jako letecký instruktor do Salsku, ale jemu se tam nelíbilo. Několikrát žádal o převelení mezi piloty, ale marně. Když byl odmítnut po čtvrté, rozhodl se hrát vabank. Tehdy došlo mezi velitelem leteckého učiliště a Bělenkem k prudkému střetu, ve kterém se ukázal i další rys Bělenkovy povahy. Projevil se jako dobrodruh a hazardér. Řekl soudruhu: generále, když mě nepřevelíte jako pilota na MiG 25, nahlásím, jak se tady pod záminkou boje proti opilství rozkrádá líh. A taky, že se protipředpisově posílají na start nevyškolení piloti. Ohlásím, jak se tu falšují výkazy. Každý ze zmíněných důvodů mohl generála stát kariéru. Generál se rozzuřil a poslal Bělenka na psychiatrické vyšetření. Tam začali zkoumat jeho psychický stav. Vyšetřující psychiatr se projevil jako Hlavní údernou silou obou stran byly v 50. letech strategické bombardéry, nosiče jaderných zbraní. Avšak jejich rychlost do 1000 km/h a letová výška nezaručovaly, že jejich zbraně spolehlivě zasáhnou protileteckou obranu protivníka. Tento fakt byl pro Spojené státy i pro Sovětský svaz impulzem k vývoji letadel, která znamenala převrat v letectví. Konstruktéři projektovali stroje, jejichž rychlost se měla přiblížit ke 3000 km/h. I výška jejich letu překonávala veškeré dosavadní představy přes 20 000 metrů. Každá strana samozřejmě řešila tento problém po svém. Nebylo od koho opisovat. V roce 1957 ve firmě North American byl zahájen vývoj nadzvukového bombardéru B-70 Valkýra. Kódový název projektu vzešel ze soutěže vyhlášené mezi příslušníky letectva. Rozsah projektu a náklady na něj bylo možné označit za grandiózní. Na vývoj Valkýry bylo vynaloženo 0,5 miliardy dolarů. Toto letadlo se mělo stát hlavním útočným prostředkem. Po přeletu oceánu mohla Valkýra svrhnout na Sovětský svaz termojadernou bombu o síle 10 megatun. Valkýria mohla zbrosit na Sojuz termojadernou bombu mocností 10 megatun. Tehdy už Sověti měli účinné protiletecké raketové systémy, ale jejich dostřel nepřesahoval 40 kilometrů. To ovšem nestačilo, neboť celá země se nedala pokrýt raketovými sily. Protiletecká vojska proto dostala za úkol zabezpečit obranu před výškovými nadzvukovými letadly Američanů. Tehdy jsme začali uvažovat o tom, jaké protiprostředky musíme vyvinout. Piloti stíhaček byli postaveni před úkol, jak bojovat s americkými bombardéry. Sovětský svaz vytrvale kritizoval politiku Spojených států. Tvrdil, že se drží obranné vojenské doktríny, přestože Američané velmi dobře znali tézi, nejlepší obranou je útok. A Sovětský svaz pro ně představoval reálné nebezpečí. A aby se jej neobávali, museli o něm více vědět. Špionážní lety nad sovětským územím začaly v roce 1956. Firma Lockheed pro tento účel vyvinula nadzvukové špionážní letadlo.
Больше он ничего сказать не успел. Skočili jsme do auta, ani nevím, čí bylo. Kam jet? Zřítil se někde u Ramenska. Kde? To zjistíme na místě. Stalo se to tady. Zarazilo mě už okolí té železniční stanice a také před továrnou rudý prapor. Asfalt kolem byl poset úlomky toho MIGu 25. Rozpadl se na kousky. Na mělké části rozlítěl se, jak meteor. Oleg se dostal do těžké situace. Před sebou měl Ramensk. Přímo tamhle. Co když se na něj zřítí? Moc k tomu nechybělo. V takových chvílích se i vteřina zdá věčností. Gudkov se do posledního okamžiku snažil letadlo vyrovnat. Černá skříňka zaznamenala veškerou pilotovu činnost. To pomohlo technikům zjistit příčinu dřívějších havárií a v co nejkratší době letadlo zdokonalit. Gudkov musel být do posledního okamžiku přesvědčen, že se mu podaří zachránit stroj i sebe. Lékařská expertiza totiž zjistila, že v krvi neměl ani stopu po adrenalinu. MiG-25 si vyžádal tvrdou daň. I na to mysleli ti, kdo vedli beznadějná a ponižující jednání s Japonci. Jednání byla velice obtížná. Třikrát jsme je už málem opustili, protože jsme dospěli k závěru, že se dostala do slepé uličky. To letadlo nám chtěli předat za podmínek, které byly pro nás nepřijatelné. Vůbec nebrali v úvahu naše požadavky a podmínky. Nakonec přece jen došlo ke slíbenému setkání se sovětským letcem. V určenou dobu se do místnosti dostavil první tajemník sovětského velvyslanectví. Tam se k němu postavili dva ozbrojení strážci. A pak v doprovodu dalších dvou strážců vstoupil do místnosti Bělenko. Díval se pod nohy a se... Poté, když nabral výšku, vypnul Bělenko přídavné spalování, aby ušetřil palivo. Místo toho, aby podle letového plánu udělal obrat zpět k Čugujevce, zamířil na jihovýchod. Z výšky 8000 metrů se stoupil na 1000 a sestupoval ještě níž, aby ho nezachytili radary. Pak stiskl havarijní tlačítko a letadlo začalo vysílat nepřetržitý nouzový signál. Poté to tlačítko uvolnil, aby to vypadalo, že se zřítil. Proto byly sovětské orgány přesvědčeny o jeho havárii a proto zahájili hledání. Radary pro nižší výšky v té době nebyly v provozu a ty, které fungovaly, ho nemohly zachytit, protože letěl příliš nízko. Zjistili ho teprve nad mořem. Důstojníkovi japonské rozvědky podal Bělenko lístek připravený ještě v Čugujevce. Ten důstojník se ho zeptal. Zabloudil jste? A Bělenko odpověděl. Ne, přiletěl jsem úmyslně. Žádám o politický azyl v USA. Okamžitě mě spojte s Američany. Z budovy letiště byl Bělenko převezen do hotelu. Při odchodu si přehodil přes hlavu bundu a nechal si jen škvíru, aby viděl na cestu. Novináři byli zklamáni. Japonská i americká rozvědka se obávali, že sovětští agenti Bělenka unesou či zabijí. Proto vymysleli šikovný trik. Když ho převáželi, jelo s ním několik stejných jeepů. Když přijeli k předem určené křižovatce, pět z nich se rozjelo různým směrem a tak nikdo nevěděl, ve kterém autě a kam vezou Bělenka. Po setkání se sovětským diplomatem Bělenka namaskovali a v přestrojení ho odvezli na letiště.
Tam ho už čekal, jak se dalo předpokládat, příslušník CIA. Ujal se ho a řekl mu, že je všechno v pořádku. Vykonal jste hrdinský čin a Amerika je na vás hrdá. Všechno bude v pořádku. Bělenko nastoupil do letadla, kde měl rezervován celý oddíl pro sebe. Dali mu láhev vodky. Bělenko se napil a už trochu podroušený prý prohlásil: soudruzi Američané, můžete se mě ptát na všechno. Pro navrácení Bělenka do Sovětského svazu byly nasazeny silné politické i jiné páky. Rusové Američany přemlouvali, hrozili, nabízeli výměnu Bělenka za amerického špiona, lobovali u jistých lidí v Senátu. Předali jim bohaté dary. A tak se hned našlo pár senátorů, kteří z vděčnosti začali křičet: musíme jim ho vydat. Za ty pozornosti byli ochotni udělat dokonce i určité Artyom Mikoyan popisoval svou stíhačku budoucnosti jako letadlo podobné raketě s křídly, která však potřebuje jen při startu a při přistání. V roce 1962 jsme už měli celý komplet výkresů hotový, tedy měli jsme připraveno letadlo konstrukčně. A tak jsme se pustili do materiálů. Zvolili jsme žáruzdorný, nerezavějící druh oceli, což umožnilo v krátké době zvládnout výrobní technologii. Projekt takového rozsahu se v Sovětském svazu realizoval poprvé. Do vývoje a výroby letecké oceli byly zapojeny všechny výzkumné ústavy leteckého i hutního průmyslu. Byla vyvinuta unikátní slévačská i svářecí technologie. Jednotlivé díly se nespojovaly tradičním nýtováním, nýbrž pomocí různých způsobů sváření. Sklo pro pilotní kabinu, pryš na kola, hydraulická kapalina, to vše se muselo vyrobit zcela nově. Bylo to stejně složité, jako kdysi přechod od letadel s dřevěnou konstrukcí na letadla z kovu. Veškerou práci jsme tehdy dělali s nadšením. Na zkušebním letišti se zkoušelo až 11 letadel současně. Včetně odborníků z průmyslu a z výrobního závodu i z jiných průmyslových odvětví, tam bylo kolem 6 až 700 lidí. Nešlo o čas. Pracovali jsme, jak dlouho bylo třeba. Všichni chtěli, aby jejich letadlo létalo nejrychleji a nejvýš. Uváděli do života tehdy populární heslo dohnat a předehnat. Své úspěchy mohli oslabovat, aniž se museli vzdálit od letadla, kterému se přezdívalo gastronom. A to proto, že stroj měl ve svých útrobách kvůli chlazení jednotlivých systémů 240 litrů lihové a vodní směsi. Lihová náplň se rovnala 30 kartonům vodky. Manželky inženýrů a techniků v té době dokonce poslali konstruktéru Mikoyanovi dopis se žádostí, aby tu ohavnost nahradil něčím, co se nedá pít. A tak nám Mikoyan řekl, že líh je třeba vyloučit, protože by to mohlo vyvolat mnoho stížností ze strany vedení ministerstva obrany. A tak nám dal pokyn hledat náhradu. Jeden náš přední inženýr se rozhodl Mikoyanovi názorně předvést, že potrubí bez lihu skutečně praská. A tak je naplnil vodou. V mrazírně je nechal zmrznout, tedy popraskat, a pak je přivezl k Artyomu Ivanoviči a řekl mu: vidíte? Ten se až později dozvěděl, že bylo v mrazírně. Myslím, že jsme se rozhodli správně. V každém případě jsme Mikoyana přesvědčili, že ten líh tam musí zůstat. Stavoval reálné nebezpečí. A aby se jej neobávali, museli o něm více vědět. Špionážní lety nad sovětským územím začaly v roce 1956. Firma Lockheed pro tento účel vyvinula nadzvukové špionážní letadlo, které po 4 roky létalo nad územím Sovětského svazu. Avšak 1. května 1960 hvězda letadla U-2 pohasla. Při přeletu nad Svědlovskem bylo letadlo pilotované Francisem Paversem sestřeleno raketou S-75. Trosky letadla byly veřejně vystaveny jako důkaz úspěšnosti sovětské protiletecké obrany. Pilot stanul před soudem a byl odsouzen k 10 letům odnětí svobody.
Incident s Powersem definitivně upevnil Chruščovovu víru v rakety. Chruščov však nebyl sám, kdo v ně věřil. Ministr obrany Spojených států Robert McNamara rovněž dospěl k názoru, že těžké nadzvukové bombardéry jsou k ničemu. Rakety byly na rozdíl od nich nezasažitelné a jejich cena byla podstatně nižší. A tak úspěšné zkoušky mezikontinentálních raket Atlas a Titan definitivně zlikvidovaly projekt Valkýra. Tento bombardér tudíž skončil ve stádiu letových zkoušek. Přesto seržant Frank Sailor, autor vítězného názvu projektu, tu slíbenou odměnu dostal. Americké balistické rakety však nebyly pro Sovětský svaz jedinou hrozbou. Existovala i jiná v podobě bombardérů B-52. Ta letadla nebyla nebezpečná sama o sobě, avšak okřídlené střely, které nesla, mohly zasahovat jakékoliv cíle na území Sovětského svazu. A letadla U-2 prováděla průzkum právě těchto cílů. Avšak nezdar jednoho z nich Američany přesvědčil, že potřebují nové špionážní letadlo. V roce 1959 začal hlavní konstruktér firmy Lockheed, Kelly Johnson, vyvíjet nadzvukový špionážní letoun SR-71, Černý kos. Jeho letové charakteristiky byly impozantní. Veškerá koncepce toho letadla byla podřízena dvěma hlavním požadavkům. Neviditelnosti vůči radarům a dosažení trojnásobku rychlosti zvuku. Služeb generál major Dobrovolský, člen vojenské rady generál major Lučinin a velitel politického oddělení plukovník Južakov. Dobrovolský mi řekl, už nehledej, odvolej to hledání. Máš tady někde nějaké místo, kde můžeme být sami? A já řekl, prosím. Dobrovolský a Cebizov se sklonili nad mapou letových drah, sestavených podle údajů radiolokačních stanic. To je dráha jeho letu. Je v Japonsku. Cibizov byl překvapen a vyslovil názor, že letadlo mohlo ztratit kurz. Domněnky o místě, kde se Bělenko nachází, byly však brzy nahrazeny jistotou. Ve 13 hodin 52 minut nad letištěm Hakodate přiletělo letadlo se zdvojenou směrovkou, které si nikdo nemohl splést s dopravní. Letadlo se snášelo k přistání, ale na rozjezdové dráze v tu chvíli právě startoval Boeing. Aby se vyhnul srážce, pilot stíhačky prudce strhl stroj k zemi. Stroj bez ohledu na brzdný padák přejel celou dráhu a zastavil se, až když porazil dvě antény. Pilot vylezl z kabiny, začali cvakat fotoaparáty. Pilot vytáhl pistoli a vystřelil. Fotografové se stáhli a na místo dorazila policie. Na japonském letišti Hakodate byl přerušen veškerý provoz. Aby se nedala rozeznat státní příslušnost letadla, bylo po přistání zahaleno do folie a odtaženo. Pověsti o sovětském vojenském letadle se přesto rychle rozšířily. 6. září se Hakodate stalo cílem novinářů. Záběry, které na letišti pořídili, obletěly celý svět. Snímky zdělané v aeroportu obešly presu všeho míra. Ministerstvo zahraničí Sovětského svazu v souvislosti s nouzovým přistáním sovětského vojenského letadla v Japonsku uspořádalo tiskovou konferenci. Matka a manželka, pilota Bělenka, které na ní promluvili, vyprávěli o jeho životě, o jeho názorech. Rozhodně odmítli smyšlenky o tom, že Bělenko požádal o politický azyl a žádali jeho okamžité navrácení do vlasti. Bělenkova manželka i jeho přátelé byli přesvědčeni, že to byla nepředvídaná událost. Podle nich letadlo ztratilo kurz a nouzově přistálo. A Viktora Bělenka teď drží v Japonsku násilím. Nic jiného podle nich nepřipadalo v úvahu. Vedení Sovětského svazu rozpoutalo kampaň za navrácení Bělenka.
Japonci byli zaskočení. Ten incident mohl dál... A tak se mu obličej sovětského letce ztrácel dálce. Měl dokonce podezření, zda je to opravdu on. Pak diplomat promluvil. Jsem zástupce sovětského velvyslanectví. Vaši druhové mě požádali, abych vám vyřídil, že v této nesnadné chvíli jsou s vámi. Naše vláda ví, že na tom, co se stalo, nenesete žádnou vinu, že jste v Japonsku nepřistál z vlastní vůle. Ztratil jste kurz a byl jste nucen přistát. Přišel jsem, abych vám pomohl vrátit se domů k ženě, k synovi a k vašim blízkým. Bělenko nenechal diplomata domluvit. Vstal a stále se sklopenýma očima řekl. Do Japonska jsem přiletěl dobrovolně a požádal jsem o politický azyl v USA. Tak mě neagitujte. Moskva to charakterizovala jako nedůstojnou komedii a deník Izvěstia napsal. Setkání jasně ukázalo, že pilot nebyl v normálním stavu. Očividně byl pod vlivem narkotik. Sovětský svaz nadále trval na vrácení zadrženého Migu. Výsledkem demarší sovětských diplomatů bylo prohlášení japonského premiéra Takea Mikiho. Letadlo bude vráceno, nejdříve však 5. října. Předpokládal totiž, že do té doby skončí zkoumání letadla. Američané opravdu nestráceli čas. Přes 200 techniků po celý měsíc rozebírali stíhačku na součástky. Zkoumali ji, spouštěli motory, zapínali palubní lokátor, měřili spektrum tepelného vyzařování, odebírali vzorky skla a kovů. Americká rozvědka se po léta marně snažila dozvědět něco o této stíhačce. Teď si mohla vynahradit předchozí neúspěchy, především v Egyptě. Během arabsko-izraelské války tehdy CIA vynaložila obrovské prostředky. V šestidenní válce v roce 1967 Izrael obsadil celý Sinajský poloostrov. V roce 1971 se Egypt připravoval na odvetu. V rámci sovětsko-egyptské smlouvy se Moskva rozhodla vyslat do Káhery 4 výzvědná letadla MiG-25. Řešeno bylo odpravit 4 samolety rozvědčíka MiG-25 v Káhir. Přesun MIGů probíhal za maximálního utajení. Přesto však hned poté, co se letadla objevila na egyptské letecké základně, jeden káhirský list uveřejnil reportáž o nových stíhačkách. Fotografie MiG-25 byla umístěna na první straně. Práci sovětských poradců komplikoval lehkomyslný přístup do materiálu. Zvolili jsme žáruzdolný, nerezavějící druh oceli, což umožnilo v krátké době zvládnout výrobní technologii. Projekt takového rozsahu se v Sovětském svazu realizoval poprvé. Do vývoje a výroby letecké oceli byly zapojeny všechny výzkumné ústavy leteckého i hutního průmyslu. Byla vyvinuta unikátní slévačská i svářecí technologie. Jednotlivé díly se nespojovaly tradičním nýtováním, nýbrž pomocí různých způsobů sváření. Sklo pro pilotní kabinu, pryš na kola, hydraulická kapalina, to vše se muselo vyrobit zcela nově. Bylo to stejně složité, jako kdysi přechod od letadel s dřevěnou konstrukcí na letadla z kovu. Veškerou práci jsme tehdy dělali s nadšením. Na zkušebním letišti se zkoušelo až 11 letadel současně. Včetně odborníků z průmyslu a z výrobního závodu i z jiných průmyslových odvětví, tam bylo kolem 600 až 700 lidí. Nešlo o čas. Pracovali jsme, jak dlouho bylo třeba. Všichni chtěli, aby jejich letadlo létalo nejrychleji a nejvýš. Uváděli do života tehdy populární heslo dohnat a předehnat. Své úspěchy mohli oslabovat, aniž se museli vzdálit od letadla, kterému se přezdívalo gastronom. A to proto, že stroj měl ve svých útrobách kvůli chlazení jednotlivých systémů 240 litrů lihové a vodní směsi. Lihová náplň se rovnala 30 kartonům vodky.
Manželky inženýrů a techniků v té době dokonce poslali konstruktéru Mikojanovi dopis se žádostí, aby tu ohavnost nahradil něčím, co se nedá pít. A tak nám Mikojan řekl, že líh je třeba vyloučit, protože by to mohlo vyvolat mnoho stížností ze strany vedení ministerstva obrany. A tak nám dal pokyn hledat náhradu. Jeden náš přední inženýr se rozhodl Mikojanovi názorně předvést, že potrubí bez lihu skutečně praská. A tak je naplnil vodou. V mrazírně je nechal zmrznout, tedy popraskat, a pak je přivezl k Artiomu Ivanoviči a řekl mu, vidíte? Ten se až později dozvěděl, že bylo v mrazírně. Myslím, že jsme se rozhodli správně. V každém případě jsme Mikojana přesvědčili, že ten líh tam musí zůstat. Mikojan rád žertoval. Dodnes se v ruském letectvu traduje, že těm manželkám odpověděl. Když to bude vlast potřebovat, tak to letadlo bude letat třeba na koněk. Zkoušky špionážní verze toho letadla. Američané opravdu nestráceli čas. Přes 200 techniků po celý měsíc rozebírali stíhačku na součástky. Zkoumali ji, spouštěli motory, zapínali palubní lokátor, měřili spektrum tepelného vyzařování, odebírali vzorky skla a kovů. Americká rozvědka se po léta marně snažila dozvědět něco o této stíhačce. Teď si mohla vynahradit předchozí neúspěchy, především v Egyptě. Během arabsko-izraelské války tehdy CIA vynaložila obrovské prostředky. V šestidenní válce v roce 1967 Izrael obsadil celý Sinajský poloostrov. V roce 1971 se Egypt připravoval na odvetu. V rámci sovětsko-egyptské smlouvy se Moskva rozhodla vyslat do Káhery 4 výzvědná letadla MiG-25. Řešeno bylo odpravit 4 samolety rozvědčíka MiG-25 v Káhir. Přesun MIGů probíhal za maximálního utajení. Přesto však hned poté, co se letadla objevila na egyptské letecké základně, jeden káhirský list uveřejnil reportáž o nových stíhačkách. Fotografie MiG-25 byla umístěna na první straně. Práci sovětských poradců komplikoval lehkomyslný přístup Arabů k utajení. Když je zapojili do plánování a zabezpečení letů, informace o operaci včetně podrobností se okamžitě dostávaly k protivníkovi. A tak jsme start každého letadla museli provádět následovně. Napřed startovaly egyptské stíhačky MiG-21, které byly na stejném letišti. Za nimi jeden nebo dva naše MIGy 25 a po nich zase 21. Díky tomu naše letadlo hned v první minutě po startu nabralo rychlost a ty MIGy zůstaly pozadu. V té chvíli bylo naše letadlo už ve výšce. V Orientu jsou pro muže dostatečně důstojná dvě povolání, válka a obchod. A někteří egyptští důstojníci se úspěšně věnovali oběma současně. Neobchodovali ovšem suvenýry ani pohlednicemi s pyramidami. Věděli jsme, že za únikem těch informací stojí místní specialisté, tedy Egypťani. Z toho důvodu jsme v úkolech na následující den neuváděli, že budeme startovat. Zvýšená opatrnost se vyplatila. A tak nehledě na působivé částky vynaložené CIA, věděli Američané o sovětské